Andremo al via e quindi manca un minuto alla partenza. Benvenuto da Zero Call that our congratulations are good luck to you. 1 minute to the start of music, analyzing portion of the moment. 1 minute and we will be Tamhle je hrozná. Ale krásný, ne? Když se rozsvítí, tak je to hodně dobrý. Zastavil asi na 20 sekund, když furt stejný tempo. A jak přibýváte výška, tak to utahuje. Já si vezmu ještě šátek určitě. Začíná být kus. Čau, čau, pojď, pojď. No, budu ještě kousek nahoru za sněhem se podívat. Kolik jsme, jak jsme vysoko? 2788 nebo něco takovýho, no. Myslím, že na vrcholek je to tak stovka, no. Jo. Tak tím samý pozitiva. Tak makej, vole, no, nic ti nezbývá. Díky. Takže přeběhli jsme Il Moto 2800. Nastupáno 900. 7 km do toho hodinu 25. Teď jdu takhle po hřebenu za Il Motem. Tamhle si jde takový krásný hřebínek nahoru v Radku a tamhle na ty vršky. Ok, vole. No, tak tohle to je mazec. Tamhle je trošku špunt. Hustý. Tady byla časová brána na 9. kiláku. Byly tam 2 hodiny. Já jsem byl 1.45. Nahoře už jsem ani moc netočil, protože jsem viděl, jak se to utahuje. Ale měl jsem limit teda 4 hodiny. Řekl bych, že to je docela přísný. Na řetězech se stala fronta takových 5-7 minut. A teď jsme přelezli timegate, se běh a začínáme stoupat. Tamhle nahoru 500 do 3000, asi 70 na pizza Kazana, což je nejvyšší bod trasy. A tam odsud se jde takový ten legendární hřeben a sebe na další timegate je kolem, řekl bych, 20, 21 kiláku a je timegate 5.15, ale to už bychom snad měli stínout s prstem nose. Ty vole, to je kopec jak kráva. Tady se jde nahoru, máme hřeben na tu špici. Tohle jsme běželi dolů. Dáme z toho hřeba. Tak. Vylezli jsme tady na ten hřebínek. To bylo asi 300 výškových od té přesočky. A teď jdeme si, myslím, další 3 kila. Tady po tom hřebenu na Pecka Zana. Na ten nejvyšší bod. A pak tamhle po tom hřebenu, tamhle k té špici a za ní dolů. To je hustý. Člověk zapomíná dívat pod nohy, jak je to tady krásný.
Teď jsme šli na 3000 hřeben, respektive ještě jsme na něm. A máme vrchu. Mírně to stoupalo. Tyba, tam mě to jako ve 3000 vůbec nechutnalo. Občas řetěz. Doprava díra do Švajcu, kilák. Doleva tady dolů. Vytožky. Pojď, prego. Vylezli jsme někde do 3 pade kolem hodinek. A teďka jdeme tady tohle šedílko. Myslím si, že tamhle k té skále nevrch. Jasně, tam jsou lidi. Takže to je ten druhý vrchol toho hřebenu. A za ním už bychom měli začít klesat do údolí za Livigno. Tam je druhý time gate. 5:15. Myslím, že bych měl stihnout v pohodě. A tam čeká Grande Roberto Krupička s Jontiákem a plnou hubou kecu, jeho znám, na to se těším. Tyba, perfekt. Radši to vypnu, začíná to tady být. Trošku hubu. Čau, tuty. Tak, Punta Kazana fronta jak na Everest. Tamhle jsme šli nahoru, tohle celý, dolů. Tohle celý sem. Makej, tady, jako, tady se to plní na 120%. Teď jdeme nahoru, dotkneme se vrcholu a druhou cestou jdeme dolů a už se běh. Tamhle do údolí. Tak tady je špunt na 4 hodiny. Jdeme tady dolů, tohle je to plato. Tam někde dolů. A zadem tady na tu horu dolů. Tady 4 hodiny čekáme. Berlína. Cioè, pezzo di discesa là, mi sa. Pezzettino sulla discesa là, mi ha attrezzato. C'è pezzettino con le corde, di là. To není cesta do Mordoru, ale Mordorem, vole. Tak, kilometr kolik? 21, jo? 21, tu rovný. 2011 zastoupáno, 114 tepů v sedě, 5 hodin za sebou. A nějaký ještě před sebou? Ani se nekoukej za sebe, reč. Já jsem říkal, že tohle je sranda. Proč pohledu tam na to, na ty spici, na ty svoje. Tak, tamhle odsaď. Určitě má genský. V tom sebe už je 155. To nechutnalo v té trojce. Jak se jde po tom hřebenu, mírně stupaš. Takový intervalový ty, jako chodce někde přitahuje za něco. No, musím mu to vaši škodu. Přesně. Edgar. Musíš jezdit častěji zaklimatizovat na Buku. Přesně. Tak, tady mě vítej prostě kalhoty, bo, ty nebudu potřebovat. Tak, poslední kopec, jsem na 22. kiláku. Tam vzadu na té špici jsme byli, mimo jiné. Tam na tu špici teďka jdeme, nebo kousek pod ní. Projdeme. Tam je otočka, asi se běh do Livigna, asi 10 kiláků do cíle.
čistec. Takový zkoušení, co lidský tělo a hlava vydrží tu. Ale je tady krásně, ne? Ty vole. Chceš teďka něco, nebo ještě mám mít s tebou kus? Máš tady tatranku? Mám tady tatranku, myslím. No, když si mi ji tam dali, taky mám. Zdal, že jí za Robert. Jsem si ji tam zapomněl sníst. Aha. Jsi chtěl sednout a sníst jí, ty vole. No, tak já se podívám, co v tom batohu mám. Já půjdu s tebou, já si nechám kolo. A jdu s tebou. Jdu vyhledat, jo? Tak. Teď tě čeká pár metrů a pak prozření. To je jak z toho dětského seriálu Bing, vole. Všichni od začátku věděj, do jakého průseru, vole, se dostane. Nikdo mu to neřekne, vole. On je pak hrozně překvapený, vole. V jaké je to prdeli. To jsem přesně já, tyhle. Bing. Aha. Klidně, vám mě už to je jedno. A vypadá to romanticky už, ne tady? Klidně. Tam se podívej, kde jsem byl, jo. Tamhle na tom. Tamhle na těch dvou špicích. Tady tam zebra. Bolivíňa. Je to taky někdy z kopce, nebo jste jenom do kopce? Co si říkáš? Já? To je strašidelný. No. Ah. Mám tě mazat hotmat kolem huby, anebo chceš si jít realitu? Není ta tanku ani. Tak. Tamhle je vršek posledního kopce, Monte della Reze se mi si jmenuje. Zažil jsem teď očistec na zemi, 600 výškových. Když je nejhůř, tak se objeví Jindra Sadílek. Nazdar. Nazdar. Ty vole. Masakr. Tamhle nemá tu špičku. A pak někam domů, vole, nebo co? Do Podolí. Do lékárny. Do prdele, tady je krásně. Takže, jsme vole skoro na posledním kopci. Jak skoro, kurva? Skoro ještě dva výškový metry. Nechci, vole. 2850, co si? Tak nějak. Tamhle ta tečka dole, to je lidé. A teď už tady půjde po prdeli dolů. Čau, čau. So we are almost in the finish. 10 kilometers. Only? Okay. Only. No problem. Only. Tak. Tak kudy? Where is the way? Digrito. Yes. Digrito. Víte. Zoro dolů, jak říkali paragáni. See you next year. Čau. Tak jo, hle, tady píšou 10. Tak to kecaj. Jaký vole? Jaký vole a už jenom dolů, vole. Jo.
Ty, tady je to hezký, co? Hele, krásný. Tady bylo krásný, kdybyste tady nebyli. Tak jo. No, ještě někoho zbíháš. Tamhle. Tak. 28,5 km. Je asi 6 do cíle. 27 se nastoupá, no. Radě se jíbu za mnou někde. Cestou nahoru. Jsem teda zažil očistec. Na druhou, možná na třetí. Nahoře jsem si dal Tatranku, Edgar Gel, dvě koly na občasovačce, kus banánu a vožil jsem. Otázka je na jak dlouho. Takže 6 kiláků, no. Tímhle tempem hodina. Když zrychlím, tak půl. Když bych. Ty vole, koukejte na ně, ještě si dělá selfiečko, ty vole. To snad není možný. Profesionální mediální čupka. Schválně si, hele, selfiečko, ty vole, já mám ho. Mám ho, jak si dělá selfiečko. Někomu něco právě vymlouvá. Přitom to má ještě 9 kiláků do cíle. Takže dole Livigno, to je prostřed Trajerán a nahoře oranžový Fáborky, kam musíme. Není sezona ještě. Lanovky zavřený, aby to někdo zneužíval. Tady každý za svý. No, thanks. No, no, no. No, thanks. No. No. Aqua. No, no, no. No, no. Okay. Chocolate. No, Coke. Coca-Cola. From Switzerland. Maybe, finish. Echo. Ay, bravo. Dovalto, dovalto. Bravo. Bravo. Ale pivo to není, ty. Já jsem na věc říkal, pivo nemáte. A to je tohle limočino, říkám, to taky ne. Dobře. Takováhle romantika, která zažít jenom v Itálii, s mistrem Krupičkou, tady čistí trať, to myslá Trajerana. Pivo, další gel tam bouchá. Pojď, pojď, pojď. Dvořka v posledním stoupání. Tomu říkáš kopec? Jaký brdek, vole? Hovno, kopec. Jaký kopec, vole? Jdeš jak aerobní mašina nejvyššího kalibru. Jo, jo. Určitě, jo. A už se to narovnává, pojď. Jak říká Raděc, tak jsme si zablbli. Zvolníme. Není čas na hrdinství. Je to ještě kus. Tady už chodí jenom polomrtví mrtvoly, ty vole. To je hrozný. Ty bys viděl, co jsem předvedl na tom kopci na druhé straně. Co? Takový očistec. Nikdy v životě. To jsem do potáce, no ale... Tak nám řekni něco. Jsem si říkal, co budu dělat, vole, jako. Tam život to bylo asi 14 do cíle. Co budu dělat? Vypadá, že umírám, ty vole. A pak tam přišel Jindra. Svět se rozsvítil. Vytáhl Tatranku. A bylo zase krásně.
Tak, hoď mozek do flašky a jdem dolů. Co máš si s atrakcí, ty vole? Držíš to, jo? A jak se vám to stalo, pane Krupička? Pane Komárek, ty vole! Na pozemský lidi jim prodám krabku. A on si přiveze, z Livíňa krabku, ty vole. Ty vole, bacha, jo? Ne, ty vole, to jsou fanoušci, to jsou zvony, ty vole. Ty vole, zvoníme. Neboj se. Je na komáre chtějí vyželet, ty vole. Božka, sedni na to tele a jde. To je závěrečný seběh pod lanem. U nás jsou výběhy pod lanem, tady jsou seběhy pod lanem. A prostě v té Itálii je všechno lepší. Tráva zelenější. Obloha modřejší. Jsi horší než tady na RAN.cz? Jsi. When you put your hand in my jacket, I'm thinking so irrational. You flew me international now. Spend hours reading the signals, but that's so unoriginal. What if we took this back to my house? Under all these lights, I gotta take a minute to calm down. But I feel like if I told you I was ready right this minute, do you think that it would turn you on? I just feel like you need to know. If I told you I was ready right this minute, would you just run off? Jdu tam? Mu říkám návrat ze závodu na elektrokole. Po svých bych to asi na barak nedošel. And if you're happy, stick around. I just feel like this is worth the risk. I never felt a fire like this. If I told you I was ready right this minute, do you think that it would turn you on? I just feel like you need to know. If I told you I was ready right this minute, would you just run off and tell someone? I just feel like you need to know. Right here, right now, we're running out of things to talk about. Right here, right now, I'm about to let the truth come out. If I told you I was ready right this minute, do you think that it would turn you on? You tell me now. If I told you I was ready right this minute, would you just run off and tell someone? I was ready right this minute. Do you think that it would turn you on?